Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru Call of Duty Black Ops 1. Budeme pokračovat v kampani, pokračovat. Jasně. To mělo naběhnout hned. A to ještě Castro nezabil, prostě předal Dragovičovi. Ano, spolupráce spolu. Už to mám v češtině, všimli jste si, že jsem si stál češtinu, Jirka na to nezapomněl. Jirka to tam dal. S Vukasku jsem viděl už, mezi náma, já ji nepotřebuji vidět, po desáté. Hej. Ale Rezna našel způsob. Přesně tak. Přesně tak. Zase neslyšíme ukázku. Jedno. Ty budeš trpět. Počkej, kouknu se, jestli nemám, jak mám vůbec grafiku. Obraz. Sní. Bry. Krok jedna, zajistit klíče. Jep. Nebudeš mi mlátit Reznova, zmrde. Co mi budeš robit? No, vstávej, kurna. A poděkuj. Every journey begins with a single step. This is step one. Security team. Now we take Vokuta. What is step two? Vystoupit z temnoty. Tak. Bojujte se, bojujte, bojujte. Protože Sergej je frajer, ty vole, Sergej je nový typek. Tady mě překvapuje. Ty vole. Připomíná mi The Saints Row. Typka, tam byl teď takový hromozluk ve trojce. Oleg se jmenoval, jak se jmenoval, myslím, že Oleg. No a jaký je druhý krok? A? Jaký je druhý krok? Reznov. With my life. He and us are not so different. We are all soldiers without an arm. Betrayed. Forgotten, abandoned. We are all brothers. Nebuď taky, jo. A vezmi jsme trošku. Makarov. Ukaž mi Makarova. Máme ganu. Reznov, your men must know this is suicide. Victory cannot be achieved without sacrifice, Mason. We Russians know this better than anyone. Prepare yourself, men. Tak. Mason, over here. Let's go!
Dobré, dobré, dobré. Dobrý, dobrý. Tak. A co teď jako? Dobrý. Tak, kde jsme zaváhat? A já potřebuji lepší zbraň. Tak, aha. Dobré, dobré, dobré. Nahoru musím vylézt. Oči to po mě... No? Počkej. No. Teď? Sláva, no. Co? Ty vole. Je to zabitek než je pas, čum. Dobrý. Teď. Tak. Pojď. Pojď mi. Dobrý. Hotovo. To bylo úplně lehký, hej. Seber... Kde mám sebrat brokovnici? Kde mám sebrat brokovnici? Já chci zbraně. Já chci zbraně. Ale já nechci brokovnici. Já chci samopál. Ty vole. Kalach! Kalach! To je zbraň! Au.
chtěl by to vybouchlo. Proč mám propad FPS? Ty vole, ty vole. Aha. Oh. Tak. Pěkně. Jdeme tam, jdeme tam. Oh. Počkej. Proč mám ty kurevský propady FPS, ty vole. Dementi. Ale ty kryj mě aspoň, hej. Jste skončili? Sergej, vole! Nechápu ty propady FPS, nechápu to. Asi mám moc věcí, asi mám moc věcí na tom, na ploše. Jam enemy down. Reinforcements. Says, huh? Do not let them! There! The blow dogs were stood on these! Mogaceri! Keep me covered! Vidím je! Ochraňuji. Jak ochraňuji, když jsem já v piči? Now, almost there!
Do prdele. Hoši, trošku mě kryte, ale ne, aspoň. Kdy si palba. Co? Au. Vůbec nekryjou, oni vůbec nekryjou. Bouchni! Odkaď! Hej, proč má také lagy? Hej, to jsem první díl vůbec neměl. Ty vole, já budu se čistit kompa. Ale to pořádně. Jedině kulemet, mě kurva podej! Kokot. To je kokot, prostě. Bože, no. No, dobrý vole, ty vole, se tady pičuš. A ty co tu děláš? Jo, umlaďte mě všichni, ty vole. Víte, co mi můžete vylízat prdel. To je. No, proč mi to dneska takhle kurevsky laguje? Pokon skvělý, hej. Aha. Dobrý. Rezno, vole.
pomoz mi. Váska. The door will not hold them forever. We do not have much time. Within this shrine, to the hypocritical decadence of our Kutus leaders, lays the key to step 8. Freedom. Mi padl mi úplně zvuk. Vypadal mi zvuk. Je mi jeden na jednom. Paráda. Tak to jde bez zvuku. Na to nemám nervy. Ty pičo. Dobrý. Skoč. Takže bez něho jo. To by to naraz jede zase normálně, já nechápu mě. Já rozumím tomu. Dobrý, přeskočíme to. A další mise bude teda označení Echo. Třeba s Alexem Mesná do Pentagonu. This is it. Why the Pentagon? Hudson couldn't tell me. He didn't have clearance. Your convoy is ready, sir. Welcome to the Pentagon. Pentagon, ty vole. On jsem nikdy nebyl. We're late. Hele. To je ten gádžo. Docela mě sere, že mi dneska blbne ten zvuk. Vám, že mi pojede sluchátka všechno normálně, jakože. Pokud tam bude někde blbnou zvuk, tak se omlouvám. He has no fear, no conscience, no weakness.
This is Nikita Dragovich. I believe you two have already met. When do I kill him? We're lucky to have you back, Mason. To ukázka, ty vole, jak z mafie, vole, nějaký. Ještě nevím do Pentagonu. Pojebanýho. VIP. VIP. Pozor na to, myslím, VIP lidi. It never ends. We were watching you the whole time. There's a gadjovku. It's not possible. I was in the Pentagon. Please tell him we're here. At once, sir. Clearance. Já nechápu, co tady jde jako. Týpek, co nás tam drží, nás už v Pentagonu viděl. Takže to bude někdo odsaď. Kdo nás drží. Distinguished heroes. He's waiting. Felt something gnawing at me. What, Mason? The nerve center. I believe I'm correct in saying that civilization has been saved more than once. In this room. I don't know. It's felt like I was in a dream. Step two. Ascend from darkness. Step three. Rain fire. You were getting close to your objective. It was working. It never gets old. Overwhelming, isn't it? Not yet. Sycorax. This inner sanctum was built in 1943. We rarely use it. Dobré halušky. Čísla se nám zjevujou. Thank you, Mr. Secretary. To má dělat Hitmanovi, a ne Masonovi. Kurva. Hele, tu máme fotky Dragoviče a tam je ještě. Ale Kennedy. We are in grave danger from the communists. Our freedom. Our very way of life is at risk. Dragovich. I'm told that you are the very best that we have. Anywhere. You will need to be. Mr. Mason, take care of it. Postarat se o zabití Dragoviče. Chápu to správně. Jo, proč přijela ukázka, chce strašně potichu. Dobrý. A to už si dáme v dalším díle. Baikonur. Ha. Ale to až v příštím díle. Pokud se vám tento díl na hru
Call of Duty Black Ops na líbili ty like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud se na ten napisat důvod, prosím dali, no a my se budeme u dalšího dílu, tím teda čus.